Spojování je výraz, který se v zubním lékařství používá pro popis lepící procedury u keramiky a nebo umělých výplní. Oproti postupu cementování musí být při postupu lepení všechny slepované povrchy speciálně upraveny. Jednotlivé kroky budou nyní vysvětleny. První krok je rozleptání jak materiálu, tak i zubu. Skrze leptací proces povrch jak zubu, tak i keramického inleje zhrubne, nazýváme to mikroretenční vzor. V animaci vidíte detail zubu, který je bílý, na něž je nanesen leptací gel. Povrch zubu je nejdříve hladký, leptací gel se však tak říkajíc zažírá do skloviny a vytváří drobné skulinky a dutinky. Po smytí leptacího gelu zůstane tato struktura zachována. Když si představíme původní lepící plochu zubu a inleje, tak to můžeme označit jako délku X. Podíváme-li se nyní na lepící plochu po leptacím postupu, tak se tato plocha zvětšila o faktor Y. Lepící plocha se navíc umocňuje tím, že leptací vzor není jenom dvourozměrný, nýbrž trojrozměrný. Na základě leptacího postupu se povrch připraví před spojením a teprve pak je zajištěno stabilní spojení. Ale pozor, ne vše smí být na zubu stejnoměrně leptáno. V animaci vidíte zub, na kterém se vrtákem odstraní nejdříve sklovina, což je minerál. Pod ní se nachází zubovina zvaná dentin. Tato se skládá z proteinových vláken a drobných kanálků. Při broušení se tyto struktury zničí a vytvoří se doslova kaše, v odborné hantýrce se říká smear layer, rozmazaná vrstva, v animaci znázorněná šedou hmotou. Tato hmota zabraňuje průniku lepidla. Byl-li by nyní leptací gel nanesen na sklovinu a dentin stejně dlouho, pak by uvolněné proteiny dentinu skrze leptací gel zhrudkovatěly, říkáme tomu denaturace. Podobně jako u slepičí polévky, která začne vařit. Na povrchu se vytvoří šedý film, což jsou denaturované proteiny. U našeho zubu by lepidlo nemohlo proniknout do dentinu. Proto se nanáší leptací gel nejprve na sklovinu, za nějakou dobu později pak na dentin, kde se nechá působit pár vteřin. Tímto odstraníme nejenom onu rozmazanou vrstvu smear layer, nýbrž vytvoříme ve sklovině požadovaný mikroretenční vzor. Nyní může lepidlo, které je zelené, správně proniknout, což je základ pro optimální spojení. Druhý krok je základní barva. Základní barva, zde fialová, slouží k tomu, aby byla dentinu odebrána voda. Proteiny mohou tak říkajíc vyschnout a voda tím pádem nemůže bránit pronikání lepidla. Třetí krok je atézní síla. Proteinová vlákna jsou nyní sice suchá, ale uzavřená, spadená dohromady. Adhézní síla je opět postaví a tím podpoří správné rozdělení lepidla. Čtvrtý krok je spojování. Spojovací vrstva je tak říkajíc předlepidlo. Toto je velice řídké a tím pádem vnikne hluboko do vyčištěných proteinových vláken dentinu, jako i vakuol a dutin skloviny. Nakonec se nanese vlastní lepidlo. I přes tento hrubě popsaný